Dobrý den, vážení posluchači. Dovolte, abych vám představil záhadologa, publicistu a spisovatele Arnošta Vašíčka. Já vás zdravím. Já vás taky zdravím. Pana Vašíčka jsem zastihl na festivalu Zdraví a duše Ostrava. Je dokonce naším sousedem vedle našeho stánku, našeho časopisu. A jelikož za ty dva roky, co jsme se neviděli, přibyla spousta práce za ním, tak já se ho zeptám, co za ty dva covidové roky vytvořil. Tak protože všichni víme, že ta epidemie nám převrátila život na ruby. Mně samozřejmě taky, protože nebylo možno ani natáčet, ani jsem nemohl jezdit po přednáškách, tak jsem vlastně využil toho sedavého zaměstnání a věnoval jsem se některým projektům, na které už jsem dlouhou dobu myslel, věnoval jsem se psaní. Vlastně v době té epidemie jsem vydal 3 knížky, jednu už loni, to se jmenuje Témné fenomény. Udělal jsem si s tím tak trošku radost, protože to je knížka, která je z celého světa, zabývá se různými, řekněme, záhadnými artefakty od křišťálových lebek, ale až po některé archeologické nálezy, paleontologické nálezy, antropologické, mám se tam třeba kostrami a lebkami, které jsou velmi zvláštní, jakoby nepocházely z tohoto světa a byly nalezeny v Chile a v Peru. A velká část té knížky je věnovaná kryptozoologii. To je pátraní po těch neznámých zvířatech, po těch tvorech, o kterých vyprávějí domorodci, že je určitě viděli, ale věda o nich pochybuje. Říká, že to přece není možné, aby tam někde přežívali. Já už jsem dříve se tomu věnoval třeba v knížce Neuvěřitelné skutečnosti nebo ještě kdysi dávno v planetě záhad. Jezdil jsem na ta místa, takže jsem byl docela rád, že se k tomu můžu vrátit. Vlastně jsou tam takové ty nejnovější poznatky z té kryptozoologie, co se kde šustlo, co se kde objevilo. Pak jsem vydal jednu beletristickou knížku, ta se jmenuje Perunův hněv. Myslím, že původně jsem uvažoval o názvu Temné hlubiny, protože ono se to týká podzemí hory Radhošť, ale ve stejný čas vyšla stejnojmenná francouzská detektivka, tak jsem ten název změnil, protože i Perun tam sehrává velkou roli a jeho hněv bezesporu. Jenom tak pro naše posluchače a čtenáře, kteří možná nejsou tak úplně v obraze, my se teď nacházíme v Ostravě, několik desítek kilometrů od nás se rozkládají pohoří Beskydy. Jedna z hor se jmenuje Radhošť, je to nejposvátnější hora tady široko, daleko, staří Slované tam přicházeli, vykonávali tam své obřady, předpokládá se, že to bylo asi o letním slunovratu. A traduje se, že tam kdysi stávala zlatá socha boha Radegasta. Když přišli věrozvěstové, tak ten posvátný háj s těmi dřevěnými bůžky údajně vykáceli, ale kněží, ti žreci slovanští stačili včas tu zlatou sochu ukryt někde do podzemí. A to věda potvrzuje, že to skutečně částečně odpovídá, nebo možná zcela odpovídá té legendě, protože podzemí Radhoště je velmi zvláštní. To nejsou krasové jeskyně vytvořené vodami, ale tam je geologické složení, to jsou v podstatě tvrdé horniny a měkké písky. A to jezdí prostě po sobě neustále, takže tam se vytvářejí velké podzemní prostory, ale zároveň se může stát, že za 10, 20, 50 let už tam zase nebudou. Jo? A vědělo se, si pamatuju už kdysi dávno, když jsem se tím začal zabývat, že třeba jeden z těch vstupů je známý, on se nachází na takzvané Cyrilové loučce a ještě v 70. letech se tím vstupem dalo do toho podzemí projít více než půl kilometru. Ale dneska už je schůdných jenom pár desítek metrů a už je to stlačeno, možná, že zatím se to otevřelo, že je tam ten prostor volný, ale muselo by se to odstřelit. Čili existuje jakési takové tajemné podzemí, no a já jsem, ta kniha je vlastně o tom, o takovém pátrání po jednak té zlaté soše, objevují se tam taky ruští vojáci, předtím měli ve Frenštátě kdysi základnu a
mimo jiné vím, že oni se zabývali parapsychologií mimo jiné, kromě těch vojenských povinností, taky to víme, že oni tak dělali i výzkumy tady na šachtách, toho jsem osobně přítomen, a zajímali se samozřejmě i to podzemí Radhoštěp. Hledali třeba způsoby, zda by se mentální energii dalo odhalit, kde se ta socha nachází. No nebudu více prozrazovat, protože je to vlastně, doufám, napínavé, detektivka, tajemno, je to příběh prostě z toho Radhoště, z jeho podzemí. A pak jsem vydal úplně fungl čerstvou knížku, kterou představuji tady poprvé, protože ještě možná ani není v obchodech, jmenuje se to Záhady na dosah ruky. A jak ten název napovídá, je to záhada, které se opravdu nacházejí u nás, které si můžeme vidět, měřit, vážit, zkoumat, stejně nevíme většinou, co s nimi. Takže je to od klasických záhad, vrátil jsem se znovu k tématu Golema, což jsem si myslel, že neudělám, ale objevily se nějaké jako nové nápady, nové poznatky, a pak se tam ale zabývám některými věcmi, které jsou, řekněme, doufám, že pro čtenáře tak budou naprosto nové. Jo. Já si můžu ještě dodat, tak v poslední době mě velmi zajímá to, že jsem zjistil, že v některých kostelích se nacházejí malby, které na první pohled vypadají celá obyčejně, a když se jimi začnete dopodrobna zabývat, zjistíte, že je to určitý kryptogram, že je tam něco zakodováno. Většina těch středověkých malířů i pozdějších byli ezoterici. Oni skrývali určité, že v těch, jako poselství tam dávali určité, že něco to, co by se možná církvi nelíbilo. Tak, řekněme. Jo. Takže oni tam zanechali nějaké prostě odkazy, a v poslední době mi to docela baví, je to taková detektivka, snaží se vyhledávat. Samozřejmě druhá věc je taková, jestli to člověk interpretuje správně, protože možná, že já to v tom vidím a autor myslel něco úplně jiného, nebo to tam prostě fláknul jenom tak, že se mu to líbilo, a já teď z toho dělám tady záhadu. Ale prosím, čtenářům to neříkejte. Pane Vaštičku, vy jste také znám spoluprací s Českou televizí a s některými režiséry. Vznikly některé seriály a dokumenty. Rýsuje se něco podobného do budoucna? No, já doufám, že ano, ale protože já sice říkám, člověk nesmí být pověrčivý, musí věřit. Jo? A já sice věřím, ale ta kapka tam zůstává, tak nechci moc o tom mluvit. Snad vypadá to, že by se dělal nový projekt, nový seriál. No. Zase opět, když se bavíme o hraných seriálech, a jinak z českých takových těch dokumentárních běželo České tajemno, bylo to 6 dílů, jestli budeme pokračovat nebo nebudeme, uvidíme. Ten covid nám všem prostě rozházel hračky, jak se říká, že se spousta projektů se zpozdila, že všechno se prostě změnilo, uvidíme, jsem ve stavu očekávání. Nezbývá mi ještě, než se zeptat na Vojnichův rukopis, protože jste se mu dost důkladně věnoval v minulosti a za tu dobu se objevilo několik hypotéz a teorií o tom, co vlastně znamená. Jak vy se na to díváte a máte k němu nějaké nové poznatky? No tak mě především překvapilo to, že se skoro vlastně každé dva měsíce se téměř objeví nějaká nová hypotéza. Přišel Australan, který tvrdí, že je to spis židovského učence, a protože tam není žádný kříž. Já jsem si pro natačení toho českého tajemna nechal obstarat, nebo nechal z Ameriky poslat přesnou kopii, naprosto dokonalou, tak jak opravdu se ty listy rozkládají. Není jsou to faksimile, je to v podstatě dokonalá replika. Ano. A když jsem si prohlížel, tak se tam ku podivu kříž našel. Jo? Není sice, drží ho v rukou žena, není jasné, zda ho odhazuje nebo vstyčuje, ale je tam. Takže se ukázalo, že tady je mylná. Pak v Německu vyšla tedy v Americe vlastně kniha dvou amerických autorů, kteří tvrdí, že je to všechno z nového světa, že je to napsáno jazykem Nahuatl, což byla skupina, do které patřili Aztekové, ale některé ty indiánské kmeny žijí dodnes, protože nejsme schopni tomu rozumět, ale že to psali mniši, kteří jako misionáři pobývali už v té, vlastně s Cortezem a s tou dobou v Mexiku dnešním u těch indiánů, a že vycházeli, že tam prostě jsou rostliny, které neznáme, protože to byly rostliny, které rostly jenom na území Jižní a Střední Ameriky, že jsou tam zvířata, která my jsme nemohli znát a oni je znají. Zase se ukázalo, že to není tak docela pravda.
že se v podstatě mnohem ti autoři pletou. Víte, že i u nás se objevilo řada hypotéz tvůrců, kteří tvrdili, že to rozluštili. Já se obávám, že bych jim to hrozně přál a byl bych pyšný na to, kdyby nějaký Čech to opravdu rozluštil, ale bojím se, že ta chvíle ještě nenastala, jo? Že si ještě na to chvilku počkáme. Mimochodem ještě bych k tomu rád dodal, že teď spolupracuji s profesorem Ivanem Zelinkou, to je tady z Vysoké školy Báňské, z Technické univerzity, možná není tak obecně známo, že tady je jeden z největších počítačů v Evropě vůbec a zdá se, že ten program by mohl být využít prostě pro luštění toho Vojničova rukopisu. Zatím ne v tom slova smyslu, aby se zjišťoval přímo obsah, ale se pátrá po to, jakým jazykem je to napsáno. Protože to je velká záda. Ono je to psáno neznámým písmem, ale písmo, že jo, můžete i česky vymyslet si jiné znaky a napsat něco v češtině, když budete vědět, že místo A máte, já nevím, nějaký jiný znak, jo, že je to třeba křížek, tak může to být psáno takhle, že je vymyšleno jenom písmo. Kdybychom věděli jazyk, tak už by to tomu luštění hodně pomohlo. Jo. Počítače jsou zatím na to krátké, už se to zkoušelo kdysi, ale je tady jeden takový příklad, který dokazuje, že kdyby to byl přirozený jazyk a všechno tomu nasvědčuje, tak to by právě bylo spíš proti tomu, aby to ten počítač rozluštil, protože je znám případ z druhé světové války, kdy Němci měli svůj kód, že jo, dokud se neuloupil ten dešifrovací stroj Enigma, že jo. Japonci měli purpurový kód, to vyluštil jeden americký dešifrátor, ale Američané mluvili jazykem kmene Navajo, že jo, a to nikdo v podstatě nebyl schopen rozlušit, protože to najednou tomu odporovali, ten jazyk je svébytně stavěn a ty počítači si s tím, nebo tehdejší, si s tím nevěděli rady, že jo. A tady se ukazuje podle profesora Zelinky, že ten jazyk je přirozený a že patří, že bychom ho mohli najít někde na území Indie, pravděpodobně spíš i západnější strany než východní. Teď se to zužuje, bude se spolupracovat samozřejmě asi s některými univerzitami, možná přímo v Indii. Vím, že na tom se podílí jedna americká univerzita, no tak zda to k něčemu povede, uvidíme. Dobře. Pane Vašičku, je nějaká záhada, kterou byste ještě rád rozlousknul a přišel na kloub? Tak vždycky je nějaká v zásobě. Spíš bych řekl, jednu konkrétní nejsem schopný teď jmenovat, ale vždycky mě překvapí to, že když už si člověk myslí, že nikde nic není, nebo jste na některých místech a že tam už nic neobjeví, tak najednou tam přece jenom něco najdete. Jeden takový příklad, svoji, řekněme, publicistickou kariéru přes televizi nebo dokumentární zahájil natáčením před x lety na hradě Zvíkov. Když jsem točil Planetu záhad, tak jsem točil na Zvíkově, tam jsou ty kamenické značky různé. Pak jsem tam byl několikrát a už jsem měl pocit, že na tom hradu mi nic nemůže překvapit. A teď jsme tam točili České tajemno, tam jsou takové zvláštní malby v sakristii. Já jsem přesvědčen, že jsem byl schopen je vyložit, tak jsem to tam vyložil. A skončilo natáčení, štáb odešel si dělat obrázky ještě jinde po hradě, já tam zůstal sedět, tam je, ta sakristie je u kaple svatého Václava, tam je možná přes 40 výjevů, celá je pokryta malbami. Já tak seděl, tam jsou takové niky, vyklenky, znaven, čuměl jsem tak jenom před sebe a najednou jsem měl obraz a na něm něco nehrálo. Já jsem pořád nemohl přijít na něco. Byl to výjev klanění mudrců. Když se narodil Ježíšek, přišli tři mágové mudrci z východu, aby se mu poklonili. A ten obraz patří do té série výjevu z Ježíšova života. Různí i světoznámí malíři, největší Esa, to malovali. A třeba Albrecht Dürer, úplně nádherný. A vždycky ten obraz skoro obsahuje jedno a totéž. Panna Marie sedí, drží na klině Ježíška, u ní klečí olisaly
jak se jmenovali, to Bible nevadí, že u nás se říká Kašpar, že jo, a má krabici, nebo krabičku dozu se zlatem, vedle něj v zeleném, to je Michal, Kašpar, Melichar, pardon, ne Michal, Melichar, stojí, ten dones kadidlo, a za ním, jak se říká, ten černý vzadu, většinou stojí černoušek s nádobou na mrhu. To byl ten třetí dar. Všichni to takhle malujou. A teď já na to koukám, na tom zvíkově. A tam panu Madej moc nevidíte, je tam bílá plomba, protože to je poškozený. Vidíte olisalého Kašpara, jak klečí. Nad ním stojí půlka Melichara v zeleném, to je tradiční oděv. A za ním stojí Claudia Schiffer. Za ním je blondýna v ženský šate s dlouhými vlasy. Nepochybně, není tak, by někdo řekl, z ženštiny víra jako chlapa. Mimo jiné proto, že v době, kdy se to mělo, tak se páště mužské musely být přepásané opaskem. Ale ženský plášť musel být volný. Oba, Kašpar i Melichar, mají opasky. Klaudie, jak jej říkám, nemá nic. Když se padne malá ústa a navíc nádobu, kterou svírá v ruce, tak to není nádoba na mrhu, ale to je ciborium, to je nádoba na hosty. A když jsem to viděl najednou, tak se mi spadla čelist. Protože existuje legenda, která vypráví o blonděté dívce, která ochraňuje nádobu na hosty a v ní má grál. Když někomu řeknu, že je legenda o svatém grálu, každý si vidí Indiana Johnson, každý vidí ten pohár, z kterého údajně pil Ježíš, že jo, při poslední večeři, a pak do něho byla zachycena jeho krev. Ale ta legenda původní ve středověku, to vůbec takhle nebylo. Tam vůbec není nic o žádném poháru. Není, jo, protože legenda o svatém grálu byla sepsána v 11. století. Von Eschenbach to napsal a pak ještě jeden Francouz, Saint-Roy, se k tomu přidal, napsal svoji verzi. A pro ně je to kámen. A teď je tam něco, co koresponduje s názvem vašeho časopisu. Protože tam v té legendě se říká, že grál byl kámen a že nějaká skupinka z hvězd, anděle, mimozemšťané, kdo to byl? Neříká se. Nějaká skupinka z hvězd ho tady zanechala, aby mohla komunikovat s těmi, co zůstali tady. A ten kámen měl vydávat zvuky. A ta blondětá dívka těm zvukům rozuměla. A pak byl úzký okruh mnichů, strážců toho grálu, kteří těm zvukům rozuměli. Ono to nebylo jak morzovka, jo? Ale vydávalo to prostě něco. Nedalo se s tím hovořit jak přes telefon, ale spíš přes jakési signály. No, mimochodem mi spadla čelist z toho důvodu, že já jsem takovou legendu kdysi zaznamenal v Africe, jo? Kde o takovém kameni se taky vědělo. A zase, pocházel z hora. Jo? A co je zvláštní, že původní název zvíková byl Klingenberg, zvonící hora, zvučící hora. A dodnes se tam ozývají zvuky. Byl snad ten grál v té podobě toho kamene uchován přímo tam, protože von Eschenbach říká, bylo to v hustých lesích, prostě někde, kde šel král rybář, že jo, hrát stal už tedy na soutoku vlastně dvou řek, že jo, dneska tam je přehrada, ale ta dříve nebyla, že, byl to soutok Vltavy, Otavy. Možná, že ten grál v tom pravém slova smyslu z té legendy se nacházel u nás, jo. Víte, co je paradoxní, že Zvíkov je to státní hrad, jeden z nejkrásnějších našich hradů, nebo z nejzajímavějších pro mě. Nikdy nebyl archeologicky prozkoumán. Nikdy. Tam se dělal jenom archeologický výzkum, jeden záchranný, když tam kopali nějaké potrubí někde prostě k domku Kastelána, ale to bylo všechno. Tak možná, že tam dočkáme ještě spoustu překvapení, tak bych docela rád, možná to je ta záhada, kterou bych dozal na ťuk. No, aspoň. Dobře, bavili jsme se o grálu. Napadá mě v této souvislosti otázka. Je nějaký nález, jehož rozluštění by pomohlo třeba našemu národu nebo celému světu? No, to je otázka teda. To je těžko říct. Jako v podstatě, samozřejmě jsou... předpokládám, že to myslíte, tak, abychom třeba měli v určité věci naprosto jasno. Tak. Jo. A třeba nás to i posunulo někam dál. No.
Těžko říct, co by to mohlo být. Samozřejmě nabízejí se artefakty a grály jedním z nich, že z oblasti víry. Ať už jakoukoliv náboženství, nemusí to být jenom křesťanství nebo judaismus, hinduismus a tak. Všechno náboženství mají legendy nebo vyprávějí o určitých předmětech. Jo? Ale já si nesem jistý, jestli by to, i kdybychom ten grál v podobě toho kamene, jestli by nám to něco k něčemu zas až bylo. Jo? Já si spíš myslím, že by nás posunout mohla, ale nesem si jistý k dobrému, spíš nějaká událost, něco, co bychom viděli všichni na vlastní oči. A už když jsem se nad tím zabýval, představte si, co by se stalo, kdyby se, řekněme, teď tady objevil obrovské nějaké plavidlo na obloze, mimozemské, a jen by stál nějakou dobu, aby ho všichni viděli a pak by zmizelo. Tak co by to udělalo s našimi životy? Najednou bychom definitivně věděli, že nejsme sami. Co, věřící by se začali spouštět a stali by se z nich hříšníci a naopak ti hříšníci by se začali modlit, protože teď už jim nic jiného nezbývá. Jo? To by určitě je otázka, nebo by nás to posunulo k tomu, že bychom si řekli, teď musíme se spojit jako lidstvo, přestat jako se vším. Možná, že by to pomohlo, jo? Blbnout a začít držet za jeden pro vás, protože co když se vrátí? A což se nevrátí v dobrém, že jo? Jo? Takže to souvisí třeba s civilizací Anunnaki a s Mezopotámií. Třeba, no jako řekněme, samozřejmě, no, když se vezme do minulosti, tak to, co bylo v minulosti, je těžko říct, zda si to správně vykládáme a zda si to správně vykládali i ti původní. Jo? A vždycky na tom, protože musíme připustit, že tak jako v Egyptě se stavěly pyramidy, a naši předkové tady honili prostě v kožešinách nějaké soby nebo já nevím, nějaké medvědy po lese. A kdyby se dostali do Egypta, tak by nestačili koukat. Jo? Co by se stalo, kdyby někdo s jejich technologiemi, které měli, se ocitl u nás? Musí by nebyl považován za skoro mimozemskou vítěz, protože ty rozdíly jsou obrovské. Já to vidím, když si dneska už ten svět se zmenšil, protože ubývá míst, kde ještě je ta práva, nebo to pravé původní a kde ještě civilizace nezasáhla. Ale když jsem začínal cestovat, tak jsem se dostával do míst, kde jako bělocha neviděli vůbec a nějaké cizince, jo, ale řekněme velmi, velmi málo. Jo. A teď oni třeba nechápali některé věci, no tak foťák, že jo, co to je, polaroid, to když jim v podstatě ukázal fotku, no tak jako nechápali, jak, co to je, že jo, co to je pro nás úplně běžná věc, jo. A tak je docela možné, že pokud v minulosti došlo k těm kontaktům, že to nemuseli být vždycky úplně mimozemské kontakty, ale prostě střet s nějakou civilizací, která byla mnohem vyspělejší. Jo? Je, těch záhad je strašná spousta. Mě třeba, teď jsem si vzpomněl, mě překvapilo na Havaji, jsou nákresy takových plavidel, které vypadají jak dnešní letadla, ale úplně jak raketoplán, prostě jak vyšity. A teď se tam vypráví, že tam dva bílí kněží přišli a měli takové sochy. Oni byli buď nehybně stáli celé hodiny, anebo prostě vykonávali nějakou práci, ale měl nehybný obličej, byli to spíš jak roboti a vypadali trošku jak ti z Hvězdných válek, jeden velký, jeden kulatý, malý. Jo. Věda to přiložila, že to byly posvátné sochy, že to byly nějaké náboženské objekty. Ale byly opravdu? A nebo prostě to byly fakt nějaké stroje, protože já teď zrovna v té nové knižce záhady nedosáhl ruky, se zabývám ním, že je plno takových nálezů, které dokazují, že lidé uměli sestrojit určité věci mnohem dřív, než bychom čekali. Někteří. A protože to bylo vzácné, tak to třeba i uchovávali, tak to nevyšlo v platnost. Ve Faustově domě, že jo, bydlel mladota ze Solopisk a ten vyráběl různé figuriny, které, když přišel nějaký navštěvník, se mu nelíbil, tak ho polali vodou nebo ho praštili rovnou něčím. Jo, a nevíme, kam se to podělo, že jo, kde to bylo, čili je těžký opravdu hledat, kde je ta pravda, co bylo, řekněme, výjimečné a co bylo pouze, řekněme, nějaké setkání s vyspělejší civilizací, že jo, byť to pozemskou. Pane Vašičku, je něco na závěr, co byste rád vzkázal našim posluchačům a čtenářům? Já bych řekl, ať vás
se vám vede dobře, ať vás zdraví neopouští a také ať vás neopouští zdravý zájem o všechno nové, všechno tajemné, všechno prostě zajímavé, protože si myslím, že to je to koření ducha, které nás může prostě zaprvé nám dát zapomenout na ty strasti všednosti a za druhé nás trošku i povnést prostě trošku do jiných sfér. Děkuji vám za rozhovor. Já vám taky děkuji. Afirmace na závěr. Ať přijde nečekaně cokoliv, vím, že přesně tak to má být, že je to pro mě správně a nemám to chtít jinak.